Já vás tady vítám na dalším semináři v našich filozofických problémech fyziky, když dneska to nebude asi ani tolik filozofické, ani tolik fyziky, ale myslím, že to bylo velmi zajímavé. Chtěl bych tady přivítat profesora Davida Storcha, který ukončil přírodovědskou fakultu v roce 1993, PhD získal v 1998, taky tady u nás, habilitoval se a profesuru získal v roce 2013. Od 1998. je na Centru pro teoretická studia, což je společné pracoviště Univerzity Karlovy a Akademie věd České republiky a v roce mezi léty 2018 byl ředitelem centra. Též je zaháčkován na přírodovědecké fakultě, kde přednáší a mimo jiné je též předseda České společnosti pro ekologii, členem učené společnosti České republiky. V zahraničí pobýval například na univerzitě ve Sheffieldu, na Santa Fe institutu. A když se kouknete na jeho zájmy, tak tam čtu takové věci jako makrobiologie, biodiverzita, biogeografie a komunitní ekologie, nebo ekologie komunitní společenství. No. Já jsem už Davida slyšel několika povídat na různá témata a musím říct, že mě v podstatě jeho přednášky přesvědčily o tom, že biologie není takový, co já jsem si pamatoval z přírodopisu na základní škole, kdy se prostě vybírá zvířátko za zvířátkem, lísteček za lístečkem, je to taková taxologie, tak, ale že vlastně biologie opravdu je taky věda o zkoumání světa kolem nás, o tom, že se zjišťuje, jak, nejenom jak věci jsou, ale jak jako věci fungují a jaký jako jsou za nima zákonitosti. A on se často namítá, že takovýhle, že tohle je nějaká fenomenologie, co jako se v té přírodě dělá a tak. Ale naopak já myslím, že když se člověk tady kouká na ty zákonitosti, které už opravdu formulují, a srovná si to člověk s tím, co děláme ve fyzice, tak vlastně jsem si uvědomil, že my v té fyzice neděláme o moc víc. Jo, děláme to možná pro systémy, které jsou třeba někdy trošku čistší a tím pádem máme lepší jako tu predikabilitu, ale taky, když se vrhneme do meteorologie, do předpovídání počasí, tak jako na tom nejsme moc slavně. Jo, čili otázka je tady toho, co je jako povaha těch přírodovědeckých zákonů, které odhalujeme, a v tomhle smyslu si myslím, že ta fyzika nedělá o moc nic fundamentálnějšího, že právě dobrý si uvědomit, že vlastně v těch různých úrovních potřebujeme různé jazyky a v těch jazycích se snažíme ten svět pochopit. A doufám, že vás o něčem podobném dali tady přesvědčí dneska, když bude povídat. Ani ne právě o konkrétních zvířátkách, když tamhle vidím, ale o spíš celý komunita. Pavle, děkuji za uvedení a je mi ctí být na tomto fóru. Skutečně se pokusím mluvit o tom, co říkal Pavel, to znamená, budu se snažit ukazovat vám nějaké obecnější zákonitosti, které v té přírodě vidíme. Já sám se ovšem zabývám trošku něčím jiným, než co tady budu povídat, protože já se zabývám biologickou rozmanitostí a jejími změnami v čase a prostoru, hlavně ve smyslu počtu druhů nebo prostě rozmanitosti ve smyslu opravdu nějaké kvantitativní veličiny. To znamená, mě zajímají takové věci, jako proč je v tropech většina druhů a ten počet druhů ubývá směrem k pólům a tak. Ale tady budu povídat něco jiného, o čem sice přednáším a dokonce jsem se tím i trošičku zabýval, ale vlastně ve svém výzkumu se toho dotýkám je letmo. Podobně letmo se dotknu těch věcí kolem filozofie. Myslím si, že nějaké filozofické otázky tam jsou a dokonce se i dotknu fyziky. Nicméně budu mluvit o ekologii a Pavel tady říkal, že se zabývám makrobiologií, to ne, to je myslím makrobiologie, myslím něco o výživě, ale já se zabývám makroekologií. Ale tady budu mluvit spíš o evoluční ekologii a budu mluvit o tom, jaké jsou vlastně příčiny obrovské rozmanitosti organismů v jejich životních strategiích. Pavel tady taky příhodně řekl, že mám ukázat, nebo že vám ukážu tu biologii, nebo tu ekologii jako vědu, která neprobírá zvířátka jedno po druhém, nicméně začneme probíráním zvířátek jednoho po druhém. Tak, ta základní otázka, která nás bude zajímat, která zajímá evoluční ekologii,
je, kde se bere rozmanitost životních strategií. Ten pojem životní strategie je nešikovný český překlad toho termínu life history. A to jsou takové ty vlastnosti organismů, které souvisí s přežíváním a s množením. A ta hlavní otázka je, jak to, že ty organismy se tak strašně liší v těchto vlastnostech. Přestože podle takového naivního darwinovského přístupu by prostě všichni měli maximalizovat svůj počet potomků. Tady jsou takové páry druhů, které ukazují tu obrovskou rozmanitost. Netopíři žijí klidně 30 až 40 let, mají každý rok maximálně jedno mládě. Myš je stejně velká a žije méně než rok a má několik mláďat v několika snůžkách po sobě během toho jednoho roku. Albatros žije třeba klidně 60 let, dospívá někdy v 8 letech a ten párek albatrosů, který je monogamní po celý život, vychovává jedno mládě každé 2 roky. To mládě prostě pečuje o něj více než rok a to mládě zase až po těch 8 letech zahnízdí. Naproti tomu podobně velká nebo dokonce trošičku menší obyčejná kachna má i několikrát za rok, většinou teda u nás jednou za rok, ale obrovskou snůžku hned v prvním roce života, kdy může mít v jednom hnízdě třeba 10-12 mláďat. Jo? Takže albatros jedno mládě za 2 roky, kachna prostě 12 mláďat v každé snůžce. Existují ryby, které mají jen pár jiker, nebo potom tedy toho plůdku, staví si hnízdo a pečují o ně. A pak jsou ryby jako losos, které nějakou dobu žijí v moři, pak tedy domigrují do řek a tam se vytřou, vypustí ta samice, dejme tomu 40 nebo 50 tisíc jiker, jo? To znamená prostě o 3-4 řády víc než tady ta koliuška, kterou jsem zmínil, a chcípne. Vždycky chcípne zákonitě po tom rozmnožovacím aktu. Jsou zvířata, která se množí několikrát po sobě, jsou zvířata jako právě tady ten losos, nebo třeba mnozí pavouci, nebo hlavonožci, u kterých je množení spojeno se smrtí, to znamená, ta smrt je vlastně programovaná. Jo? Prostě v okamžiku, kdy se rozmnoží, vědí, že už umřou. Žralok grónský je nejdéle žijící obratlovec pravděpodobně, dožívá se 400 až 500 let a když je mu 90, tak ještě pořád nedospěl, dospívá ve 100 letech. Halančík, halančík zkrátka, Notobranchius furzeri, je naopak živočík s nejkratší dobou života, žije 2 až 3 měsíce. A to nezávisle na tom, jestli je v přírodě nebo jestli ho chováte. Prostě umře po 2 měsících. Je to modelové zvíře na studium stárnutí, prostě protože nic nestárne tak rychle. Jo? To znamená obrovitá diverzita toho, jak kolik mláďat ty organismy vyplodí za jednotku času, která jde opravdu od jednoho za několik let až po desítky tisíc v jedné snůžce. Jo? A zároveň obrovská diverzita všech ostatních životních strategií, délky života, délky dospívání a tak. Ta diverzita samozřejmě není náhodná a ty znaky jsou, pochopitelně, když se nad tím zamyslíte, musí být nějak svázané. Jo? To znamená, jsou tam nějaké korelace a takové nejvýznačnější korelace souvisí celkem logicky s délkou přežití. To znamená, celkem snadno si představíme, že ty druhy, prostě, které se rychle rozmnožují, jsou ty, které žijí krátce. A ty, co žijí dlouze, tak ty zase ty si dají na čas a můžou se množit pomalu. Jo? To znamená, druhy, které přežívají déle, mají třeba menší snůžky v hnízdě. Druhy, které přežívají dlouho, taky déle jim trvá, než dospějí. Tady je nějaká takové schéma pro ptáky, jak spolu korelují ty nejrůznější znaky a je tam prostě spousta souvislostí a ekologové se vlastně už
už dá se říct od Darwina, snažili v téhle variabilitě nějak vyznat. Jestli snažili se ptát, jestli je v tom nějaký řád, jestli můžeme udělat nějaké jednoduché schéma, jak ty life history strategie fungují. Takové schéma přišlo na konci 60. let, stejně jako mnoho jiných zásadních ekologických myšlenek, a nejen ekologických, a je to představa takzvaného RK continua. To je něco, o čem jste možná mohli slyšet, protože je to jeden z vůbec nejpopulárnějších konceptů v biologii. To RK continuum navrhli tito slavní ekologové Robert McArthur a Edward Wilson. Edwarda Wilsona možná znáte, spousta jeho knih u nás vyšly v českém překladu. On se zabýval lidskou přirozeností, napsal takovou tu knížku Konsilience, rozmanitost života, a tak umřel nedávno, myslím před rokem nebo takhle. Robert McArthur je zakladatel moderní ekologie, bohužel někdy ve svých 54 letech umřel na rakovinu, takže je méně známý, ale je to opravdu zakladatel ekologie. No a ti vydali v roce 1967 knížku Island Biogeography, která je o diverzitě na ostrovech a týká se dynamiky diverzity. Takže vlastně trošku jiného tématu, ale tam navrhli, že vlastně všechny ty vlastnosti organismů nebo ty životní strategie se dají uspořádat na takovém gradientu, za který je zodpovědná vlastně míra variability, respektive neprediktability prostředí. Jo? A ta představa je taková, že když je neprediktabilní prostředí, tak se nevyplatí investovat do kvality, do délky života, do velikosti mláďat a tak. Protože když je to prostředí neprediktabilní, tak vlastně vůbec nevíme, kdo vyhraje, kdo přežije. A vyplatí se prostě vyprodukovat co nejvíc mláďat za jednotku času, protože aspoň někdo se chytne. Jo? Naopak v prediktabilním prostředí podle téhle představy ty populace rostou až do nějaké míry nasycení. A v tom okamžiku si jedinci začnou konkurovat. To znamená, vyplatí se investovat do konkurence schopných mláďat. Vyplatí se investovat do kvality a nikoli do kvantity. Takže podle téhle té představy ty R-strategové jsou takový ti rychlí, co žijí prostě v tom prostředí, kde nikdo neví dne ani hodiny, rychle dospějí, krátce žijí, všechno investují do té události reprodukční a mají spoustu malých mláďat. Ty K-strategové naproti tomu dospívají pomalu, žijí dlouho, do té jednotlivé reprodukční události investují docela málo a mají málo spíš velkých konkurenceschopných mláďat. Tohle je koncept, který byl opravdu strašně populární při nejmenším po dvě následující dekády a považovalo se to za takové úplně jádro té evoluční ekologie, byť někteří lidé namítali, že je to možná trošku moc zjednodušující, protože máme třeba tvory, schválně neříkám zvířata, kteří žijí dlouho, jsou velcí, ale produkují strašně moc mláďat. Například stromy. Jo? Prostě ten strom roste pomalu, ale když už je velký, tak produkce mláďat, tedy v tomhle případě propagulí, je vlastně hrozně velká. Nicméně bylo to strašně populární i proto, že intuitivně to sedělo na spoustu věcí, co jsme pozorovali v přírodě a dokonce se to často aplikovalo i na lidskou společnost. Já si pamatuju, v 90. letech se mluvilo o tom, že žijeme prostě v tomhle prostředí, takže jako to prostředí biznisu a společnosti vlastně selektuje na tu R strategii. Jo? To je to rychle nabil, rychle pozbil, prostě ty milionáři, co vydělali ty peníze za strašně krátko a pak prostě to všechno rychle utratili a tak. Zatímco potom v tomhle století už se tvrdí, že už to prostředí je stabilní, takže to selektuje spíš na tu K-strategii. Jo, to znamená, intuitivně to zapadalo vlastně i do představ o společnosti a opravdu to jako docela sedí. Zajímavé na tom ovšem je, že tahle ta představa je opravdu populární a i biologové to běžně používají, ale používají to spíš jako, když chtějí popsat nějakou situaci.
než když chtějí mluvit opravdu teoreticky. Dokonce je to tak, že dneska tahle představa RK continua je něco, o čem se prostě ve slušných biologických nebo teoretických kruzích nemluví. Byla v podstatě opuštěna. A ten důvod je ten, že ona je sice intuitivní, ale když se lidi snažili jako jít hlouběji do té teorie, která je zatím, která vlastně k tomu vede, tak zjistili, že jsou tam takové nějaké nesrovnalosti. A ty nesrovnalosti hodně plynou už z toho, vlastně z toho formálního popisu. Proč je to vůbec RK? To pojmenování plyne z logistické rovnice, kterou jste už možná viděli, to je rovnice populačního růstu, takového toho růstu, který z začátku je rychlý, skoro exponenciální a pak se pomalu pak se jako zpomaluje, až se to na nějaké hodnotě ustálí. A podle té představy tohle R je rychlost růstu per capita, v podstatě přirozená množivost jedince, a to N je tedy počet velikost té populace a K je nosná kapacita prostředí, to znamená nějaký strop, na kterém se ta populace ustálí. A podle Roberta McArthura a Edwarda Wilsona R strategové jsou ti, kteří maximalizují R, protože pro ně se vyplatí prostě maximalizovat ten růst, maximalizovat produkci toho potomku. Zatímco ti K strategové maximalizují K, protože vyšší K znamená vlastně vyšší konkurenceschopnost. To znamená, že se tam vlastně jakoby vejde víc jedinců toho daného druhu a tím lépe můžou konkurovat ostatní. Tohle vypadalo jako zajímavě, zvlášť když je to ta věc prostě provázaná s vůbec jako nejzákladnější rovnicí populační dynamiky. Já si osobně myslím, že v ekologii existují 4 klíčové rovnice, přičemž o dvou budu tady mluvit. Jo? Tak to je jedna, ta logistická rovnice populačního růstu. Takže to vypadalo strašně jako dobře. Akorát se ukázalo, že to nějakým způsobem nesedí. A v čem to nesedí? Ukázalo se v podstatě, že nevypadá to, že by maximalizace toho R, toho růstu, šla nějak proti maximalizaci té nosné kapacity prostředí. Jo? Jakoby tam nebyl nějaký rozpor v těchto dvou věcech. A to se ukázalo třeba i experimentálně, že se selektovali druhy třeba na maximální růst. Jenže ono se, to znamená na maximální produkci potomstva, jenže ono se ukázalo, že jsou ve skutečnosti konkurenčně jako zdatnější. Jo? Ti, co mají ten větší růst, to znamená, jako by ty dvě věci byly spolu provázané. No, ono to, abychom porozuměli, v čem je tady problém, tak musíme trošičku jít do hloubky té rovnice a už potom moc za stolik té formalizace dělat nebudu, ale teď aspoň trošku. Jak je tato rovnice odvozená, když ji takhle napíšu? Tohle je rovnice populačního růstu bez nějaké regulace. Prostě populace, jo, změna počtu jedinců za jednotku času je úměrná počtu jedinců, protože každý jedinec má nějakou propenzitu, nějakou schopnost se množit. A tomu R, to znamená právě, to je vlastně počet vygenerovaných potomků minus mortalita. A tak tahle rovnice samotná by vedla k exponenciálnímu růstu, protože čím větší N, tím prostě úměrně větší růst, takže to vede, když se to vyřeší, tak je to prostě exponenciální růst. Abychom zamezili tomu exponenciálnímu růstu, protože víme, že prostě žádný strom neroste do nebe a nemůže být exponenciální růst navždycky, tak tam můžeme dát brzdný člen. A ten brzdný člen prostě spočívá v tom, že si řekneme, že existuje nějaký ten strop. To je to K, to je ta nosná kapacita prostředí. No a ten brzdný člen je vlastně vzdálenost od toho stropu. To znamená, čím to N je větší, to znamená, čím tahle ta vzdálenost je menší, tak tím pomaleji to roste. Jo? To znamená, podle té představy se to násobí vlastně tímhle s tím úsekem, ono vlastně čím větší, tím pomaleji to roste, takže čím menší, tím se ten růst pomaluje. Jo, a tenhle úsek je prostě to K, ten strop, minus ten počet jedinců, to je to K minus N, ale je to relativní vůči K. Jo? Takže to je prostě jenom relativní velikost tohohle úseku. Čím ta velikost je menší, tím méně to roste. Když prostě to N je stejně velké jako K, tak tohle je nula a dosáhlo toho stropu. Jo.
To je celkem jaksi logické odvození, ale je potřeba si uvědomit, že v tomhle případě ta nosná kapacita prostředí, jak tam nastala, jak k ní došlo? No prostě, protože jsme si řekli, že tam ten strop je. Jo? A pak měříme tu vzdálenost k tomu stropu a podle toho se ten růst brzdí. Existuje ovšem jiné odvození té samé logistické rovnice, které vlastně vypadá takhle. Místo toho, abychom předpokládali, že je nějaká hladina, na které se ta populace ustálí, která je daná, která je prostě parametr té rovnice, tak předpokládáme, že per capita růst populace, to je tohleto, jo, to je prostě ten počet jedinců za jednotku času, ale na jedince, je roven tomu R, ale je to vlastně nějaká, je závislá, lineárně závislá na tom N. Pokud to N je nulové nebo blízko nule, tak prostě ten růst odpovídá tomu R, ale čím je víc jedinců, tak tím klesá ten růst na jednotku, na jedince. To vypadá jako vlastně úplně něco, jako nějaký jiný proces, protože tady v tomhle případě to K, ta nosná kapacita, vlastně tu tam nevkládáme předem, ta vznikne. Jo? Ta vznikne tím, že tady to klesá podle nějaké směrnice A, jo? Tohle prostě je ten člen prostě směrnice toho, čemu říkáme hustotní závislost. A až to protne, to N, a to je ta nosná kapacita prostředí, přičemž to je vlastně rovnovážný stav toho systému. Jo? Když je to menší než K, tak ten růst je pozitivní, když větší než K, tak ten růst je negativní. Když pak to N převedeme na druhou stranu, tak dostaneme tohleto, tuhletu rovnici, což je taky logistická rovnice. To, že je to taky logistická rovnice, dokonce, že je matematicky ekvivalentní, se celkem jednoduše si odvodíte. Tady jsme na matfizu, takže já když to říkám biologům, tak jim to musím vždycky vykládat jako několikrát, tak tady to asi vidíte rovnou. To A je směrnice téhleté přímky, takže je to vlastně R lomeno K. Takže když místo toho A dosadíte R lomeno K, a teď si prostě to Rn vy jako dáte před závorku, tak vám vyjde rovnou tato rovnice. To znamená, matematicky je to ekvivalentní. Ale ve skutečnosti jsme to odvodili jiným způsobem. A to ne, že jsme předem předpokládali nějaký strop, který je prostě daný, ale předpokládali jsme negativní hustotní závislost. To znamená, čím větší je populace, tím méně to je, tím menší je per capita růst. No a když si to, jako zajímavé je mimochodem, že toto je původní odvození té logistické rovnice, odvodil to Verhulst už v roce 1838. To znamená, je to opravdu jako stará věc, takhle stará je populační biologie, tohle je to první odvození a já mám prostě tendenci říkat, že je jako vlastně správnější, protože ta nosná kapacita prostředí nám tady vyjde jako stabilní ekvilibrium toho systému a nikoli nedáváme to tam jakoby a priori jako nějaký jako parametr na začátku. To považuji za podstatné, protože tím se vysvětlí, proč vlastně neseděla úplně ta teorie RK strategií. Jde o to, že když předpokládáme, že ty parametry jsou R a A, to znamená rychlost růstu per capita bez ostatních individuí a zároveň ta síla té hustotní závislosti, no tak pokud se, a ty jsou nějak dané, no tak pokud zvedneme R, nějakému R s čárkou, no tak tenhle sklon zůstává jiný a to K se nám tady posune. No a to je přesně to, co se pozorovalo v těch experimentech. Jo, to znamená to, co vlastně vedlo k jako opuštění té teorie RK strategií. Protože se ukázalo, že prostě R nejde proti K. Že to jsou věci, které jsou spolu spřažené. A tudíž se ukázalo, že tu teorii life history strategií musíme postavit nějak jinak a musíme se ptát na to, co teda jde proti sobě. Když to není teda rychlost růstu a ta nosná kapacita prostředí, co jsou ty věci, co jdou proti sobě. No a současná teorie life history, s kterou mám tady předvedu a pak ji trošičku úplně spochybním, ale spíš tak jako nabourám, tak ta je vystavená opravdu jako
podstatě z takových prvních principů, které jsou docela jako přímočaré a vlastně funguje v takovém prvním přiblížení docela dobře. Takže co jsou ty stavební bloky současné teorie té rozmanitosti životních strategií? Předpokládáme, že existuje něco, čemu se říká v angličtině constraints, nějaké omezení. Jo? Nějaké věci jsou omezené. Ty, co jsou neomezené, nás nezajímají, protože pak tam se může dělat prostě cokoliv. Omezení jsou často energetická, jo? Že prostě ten organismus má k dispozici jenom nějaké množství energie a teď investuje tu energie nějakým způsobem a když ji investuje nějakým způsobem, tak ji nemůže investovat jiným způsobem. Ale ty omezení můžou být třeba prostorová. Já jsem tady mluvil o tom množení, o tom počtu potomků. Tohle je příklad takového extrémního příkladu, kdy jako ta omezení jsou vlastně až jakoby natažená až do úplného extrému. Je to rentgenový snímek kiwiho. To je opravdu kiwi klade jedno vejce, které je skoro tak velké jako ten dospělec. Jo? Ale prostě je zjevné, že to omezení prostorové tady je. Ta břišní dutina má nějakou velikost a vejde se mu tam buď takhle jedno velké vejce, nebo víc malých, ale prostě jako není z toho úniku. Existuje totiž, a to je ten další stavební blok life history teorie, trade-off. Trade-off je přichází v případě nějakých omezení a to je situace, kdy prostě různé vlastnosti, různé možnosti se vzájemně vylučují. Jo? Tady se prostě vylučuje možnost mít jedno velké mládě, vylučuje se počet a velikost mláďat. Prostě buď můžu mít jedno velké nebo spoustu malých, ale je tam trade-off. A v rámci těchto existujících trade-off to zvíře nebo i rostlina optimalizuje. Jo? To znamená, prostředí vybírá prostředím přirozeného výběru tu variantu, která má největší fitness v tom daném prostředí. Příklad optimalizace zase prastarý evolucí life histories u ptáků se zabýval David Legg už v 50. letech, a který se ptal, proč ptáci mají různě velkou snůšku. No a říkal, že to je výsledek optimalizace trade-off mezi velikostí snůšky a přežíváním mláďat. Ta idea je taková, že prostě čím víc mláďat mám v hnízdě, tím menší pravděpodobnost je přežití každého mláděte, prostě proto, že já mám jenom omezené zdroje, že jo, potravy a prostě jsem rodič, krmím to mládě, dokážu za jednotku času sebrat jenom nějaké omezené množství hmyzu, no a když tam těch mláďat je hodně, no tak prostě hladovějí víc, než když je tam málo. Jo? Přičemž můžou být druhy, které mají k dispozici víc potravy, třeba žerou něco, co je jako běžnější, já nevím, semena a ne přímo hmyz. No a v takovém případě pořád tam ten trade-off je, ale takhle se to posouvá, že ještě při velké snůžce pořád ještě ta pravděpodobnost není nulová. No a vzhledem k tomu, že fitness, že jako zdatnost, reprodukční zdatnost, která se v evoluci počítá, je daná počtem mláďat krát pravděpodobnost přežití jednoho mláděte. No tak když se tyhle dvě věci vynásobí, tak vzniknou vlastně tyhle dvě paraboly, přičemž tady je nějaká optimální snůška, jo, když už je moc velká, tak prostě je sice hodně potomků, ale prostě už nepřežiju, když je příliš malá, tak jako sice přežívají výborně, ale je jich málo, takže nějaké optimum a to optimum bude posunuté směrem k větším snůškám u toho druhu, který má k dispozici víc potravy. Jo? Takže David Legg tvrdil, že velikost snůšky vlastně odráží jako dostupnost potravy a je to výsledek teda nějaké optimalizace těchto trade-off. Když bychom si to měli ještě nějak zkusit formalizovat, já tady samozřejmě tohle, na to všechno existuje jako teorie, která je psaná jazykem rovnic, ale budu tady ukazovat většinou jako grafické věci, tak vlastně všechny tyhle tři základní bloky té teorie ukazuje prostě takovýhle graf, kdy máme nějaké vlastnosti,
mezi kterými je trade-off. To znamená, je tady constraints, které vlastně spočívá v tom, že je tady nějaká hranice. Nemůžu mít mnoho potomků, kteří jsou zároveň velcí. Já tady schválně mluvím o propagulích. Jo? To je jako, tam to slovo zahrnuje jako třeba semena, ale i právě jako potomky. Takže schválně mluvím takhle obecně, aby se pod to vešly i rostliny, i živočichové. Jo? Takže předpokládám, že je tady nějaký constraint, že tady tohle je, mu se říká feasible set, to znamená, tady všude se můžeme pohybovat bez problémů, ale my chceme maximalizovat to fitness, že jo? A to maximalizujeme tím, že se budeme pohybovat někde poblíž té hranice. Jo? Ta hranice vlastně je daná tím constraints. No a to trade-off je teda, jako to znamená, nebo to trade-off spočívá v tom, že je tady nějaká negativní jakoby korelace. No a teď, jak dochází k té optimalizaci? No, kde se to vlastně ustálí? Na kterém místě té hranice? A to záleží na tom, jaké je to prostředí. Konkrétně, jaká je relativní cena za zvýšení počtu těch propagulí vůči ceně za velikost každé propagule. To znamená, to fitness se zvětšuje v tomhle směru, jo, prostě samozřejmě nejlepší je mít spoustu mláďat, nebo spoustu propagulí, které budou velké, ale teď jde o to, že v některém prostředí to může fungovat tak, že jednodušeji se zvýší fitness tím, že zvýším velikost. Teď tohle je zrovna prostředí, které odpovídá vlastně té K strategii. Jo? Že prostě fitness přírůstek fitness daný zvýšením velikosti je větší než přírůstek fitness daný zvýšením počtu propagulí. To znamená, ty izočáry fitness jsou jako vlastně hodně takhle šikmé. Jo? A tudíž se to optimum ustálí někde tady, kde je prostě maximální fitness. V případě, že ten tvar toho trade-off je takovýhle, tak dokonce to vede k nějakému jako úplnému extrému. To znamená třeba jenom jedno, jo, to je ten albatros, to je to jedno mládě, které bude prostě velké a do kterého se investuje veškerá energie. Jo? V okamžiku, kdy to prostředí naopak bude nestabilní třeba, jo, nebo bude mít nějaké vlastnosti, kde jako ta velikost nebude hrát takovou roli, prostě zvýšení toho semene na dvojnásobek moc nezmění šance toho potomka, ale vyplatí se spíš těch semen mít víc, aby se aspoň nějaký chytl, tak to bude vypadat takhle. Jo? V tomhle směru se to zvýšení fitness získává rychleji než v tomhle tom směru. No a ta výsledná optimalizace posune vůči tomu předchozímu stavu, teda to optimum směrem doprava, v extrému třeba k té situaci strašně maličkých propagulí, kterých bude příšerně moc. Píchavka, jo, to má prostě propagule vlastně mikroskopické, ale je jich tolik, že kdyby se, tam se říká něco jako, že kdyby se chytli, jako všechny uplatnili a ze všech těch spor jedné píchavky by vznikla píchavka, tak by nějak celý povrch země byl porostlý asi 2 metry píchavek nebo tak něco. Jo? Takže evidentně jako ta nadprodukce potomstva je někdy jako úplně monstrózní. Jo? Takže takhle představuje ta, takhle jako tohle říká ta teorie. Přičemž je podstatné, a to je možná dobré jako zmínit, že ten pojem trade-off se někdy do češtiny překládá jako kompromis, ale to je podle mě omyl, protože někdy ten trade-off vede k nějakému kompromisu, ale pokud ten feasible set, ta množina možností je takováhle, tak naopak vede k extrému, jo? Tak se vyplatí naopak prostě zvolit nějaké extrémní řešení. Proto se domnívám, že lepší překlad, byť to není úplně přesné, ale pořád asi nejlepší, je rozpor. Že je rozpor mezi nějakými vlastnostmi, které se musí nějak řešit. No a teď, jaké jsou ty základní trade-off, které prostřednictvím kterých vysvětlujeme tu diverzitu? Tohle už jsem mluvil, jasný,
je prostě omezený prostor, je omezená energie, takže je trade-off mezi počtem propagulí mláďata a velikostí propagulí. Pak je trade-off mezi současnou reprodukcí a růstem. V podstatě každý ten organismus řeší, jestli investovat do dalšího růstu a stát se větší, anebo už přestat a začít se rozmnožovat. Všechno to, jo, v podstatě přibývá biomasa, prostě ten organismus sbírá nějaké energie, přibývá biomasa a teď jako je lepší investovat do biomasy mě samého nebo těch potomků. A tohle je trade-off, jehož optimalizace vede k různé tělesné velikosti. No a pak je, těch trade-offs je celá řada. Já tady říkám opravdu ty základní, podle kterých se to jako celé konstituuje. Další trade-off je mezi reprodukcí a přežíváním rodiče. Představa, že prostě, když se investuje do té reprodukce, tak je tam nějaké riziko, že nepřežiju tak dobře jako bez té reprodukce. Případně mezi současnou reprodukcí a budoucí reprodukcí. Tyhle dva jsou ovšem vlastně identické, jo? Protože přežívání rodiče z evolučního hlediska má smysl pouze, pokud je to přežití pro další reprodukci. Jo, to prostě když ten rodič přežije a už se nereprodukuje, tak prostě z evolučního hlediska to se prostě nepočítá. No a my, když jako tematizujeme tenhle trade-off, tak to můžeme taky graficky ukázat takhle. Ono by se dalo ukázat, že je to vlastně ekvivalentní těm předchozím množinám, ale to teď dělat nebudu. Že je představa, že existuje nějaký vztah mezi reprodukčním úsilí, to znamená, kolik energie investuju do té momentální reprodukce a tou skutečnou reprodukcí. No ale je tam trade-off, to znamená zároveň nějak klesá pravděpodobnost mého přežívání. A výsledná fitness je daná v podstatě součtem těchto dvou věcí. Jo? Protože v každé populaci prostě se počítá, kolik jedinců z předchozího období jako přežilo a kolik jedinců se nově narodilo. No a teď ta úvaha je taková, že v situaci, kdy ta reprodukce vlastně, kdy jako ta reprodukce je riskantní, kdy vlastně je riziko, že ty mláďata tolik nepřežijí, jo, tak se součet těchto dvou křivek jako součtem vznikne. Tadle ta křivka a to optimum bude tedy někde tady. To znamená, když je málo pravděpodobné, nebo je velká pravděpodobnost, že ta mláďata do příští sezóny nebo do příštího roku nepřežijí, tak je lepší neinvestovat tolik do toho reprodukčního úsilí, protože zase na druhou stranu docela velká pravděpodobnost, že přežiju já a budu mít šanci to zopakovat. Naopak, když vůči tomuhle tomu nulovému stavu je malá pravděpodobnost toho přežití, jo, tak ta křivka, která vzniká složením těchto dvou křivek, vypadá takhle a vyplatí se naopak jako investovat hodně do té reprodukce, protože nemám velkou šanci, že přežiju do toho velkého roku. Když mám tu šanci dokonce hrozně malou, že přežiju, jo, v tomhle případě, tak se vyplatí úplně všechno investovat do té reprodukce. Když je ten trade-off, to je vlastně, to odpovídá tomu teď nevím, jestli konvexnímu nebo konkávnímu, vím, že tyhle věci se pletou, ale prostě tomuhle trade-off. Jo, to znamená v extrémním případě, když prostě pravděpodobnost přežití rychle klesá s tím reprodukčním úsilím, tak všechno sadím na tu jednu kvartu té reprodukce a chcípnu. A to jsou ty organismy, kterým se říká semelparní. Jo, na rozdíl od těch iteroparní, kteří iterativně se můžou množit další sezónu, další roky a tak, tak těmhle se říká semelparní. A to je právě ten losos nebo třeba ta chobotnice. Jo? Protože to je její přežívání tak rychle klesá s tím reprodukčním úsilím, že se vyplatí investovat všechno teda do toho momentálního reprodukčního eventu nebo do té reprodukční události. No, takže máme tady nějaké trade-offs, v rámci nich se optimalizuje a na těch je vlastně založena ta současná teorie life histories. Přičemž já jsem tady ukazoval tu klasiku R a K strategii a ta byla dejme tomu v 90. letech jako nahrazená jinou koncepcí, která je ovšem vlastně vede k podobným výsledkům a tomu se říká
slow a fast strategové. Ta slow a fast vlastně plyne z toho reprodukčního úsilí. To znamená, podle té představy, když je relativně nízká mortalita mláďat oproti mortalitě dospělců, tak se vlastně vyplatí, teď nevím, jestli to nemám obráceně náhodou, tady je, ano, když ten dospělec, já to řeknu možná lepší z druhé strany, když ten dospělec má velkou pravděpodobnost, že se dožije další sezóny, tak si může počkat, může to ty reprouční události rozložit a prostě neinvestovat všechno do toho jednoho jediného reprodukčního aktu. Jo? Zatímco, když je mortalita dospělců velká, no tak prostě se vyplatí investovat do toho reprodukčního aktu přesně podle tohohle z toho obrázku. Jo? Takže nám vlastně vzniká nějaká jakoby analogie těch RAK strategií. Akorát jim říkáme slow a fast. Jo, je to vlastně velmi obdobné. Ale liší se to v tom, jak to bylo odvozeno. Jo, ty RAK ty byly odvozeny z té prediktability prostředí, což je něco takového hodně jako vzdáleného a teď to nějak operuje s tou konkurenceschopností a tak. Zatímco tady tato koncepce je odvozená vlastně přímo z těch zásadních populačně biologických parametrů. To znamená z věkově závislé mortality. Jo. Takže současná teorie life histories je založená na věkově závislé mortalitě, což je mnohem proximátnější faktor ovlivňující life histories než nějaká prediktabilita prostředí a konkurenceschopnost. Jo? Což má svoje výhody i nevýhody, ale výhoda je ta, že to rovnou se lze vztáhnout třeba k nějakým těm life tables, prostě k tabulkám mortality populací. Výhoda taky je, že tato teorie v sobě zahrnuje takovou obecnou teorii stárnutí, která vlastně říká, že délka života organismu je daná přirozenou vnější mortalitou. Jinými slovy, ty organismy, kde je malá pravděpodobnost, že je něco sežere, jako třeba ježura, tak žijí dlouho, protože se jim vyplatí investovat do oprav a do různých jako mechanismů, které oddalují stárnutí. Jo? Podle té teorie stárnutí je důsledkem trade-off mezi investicí do reprodukce a do oprav. To znamená, když mám malou šanci, že mě něco sežere, jako když jsem takhle obrněný, dobrý příklad jsou želvy, že jo, s tím krunýřem, které žijí strašně dlouho, no tak se vyplatí prostě nestárnout. Zatímco, když jsem ten Notobranchius furzeri, ten halančí, který žije, a to jsem vám ještě neřekl, proč vlastně tak strašně rychle stárne. Protože on žije ve vysychajících nádržích, ryze sezónních. Tam prostě naprší, oni tam pár týdnů jsou, za chvilku vyschnou. A on za tu dobu musí dokončit svůj životní cyklus, prostě se vytřít, naklást jikry, které vydrží v tom suchém prostředí, ale ten dospělec prostě zemře. To znamená, není vůbec potřeba se starat o nějaké stárnutí. Stárne rychle, automaticky, a i když ho dáte do akvária, tak vám tam zestárne doslova před očima. Jo? To znamená, když mám malou šanci, že se dožiju příští sezóny z důvodu vnější mortality, tak nemá cenu se nějak zabývat tím, abych měl tu jako vnitřní mortalitu nějakou malou, abych prostě jako zabraňoval stárnutí. Tak, tohle je vlastně mainstream. Tohle, co jsem vám ukázal, je mainstream life history teorie, jak dneska vypadá. A ukázal jsem vám to hodně proto, že teď to budu takovým různým způsobem bourat a některé ukazovat nějaké věci, které vlastně jako s tím, jako prostě s tím ne úplně nesedí, ale prostě ukazují, že tam jsou ještě nějaké jiné věci. Je jeden zásadní problém, možná vás to některé napadlo, když se na to díváte, jo, prostě ta teorie tvrdí, že mortalita je klíčový faktor pro tu evoluci těch životních strategií. Jo, prostě když mám tu velkou mortalitu dospělců, tak prostě všechno vsadím na tu jednu kartu rychlého rozmnožení a naopak. No jo, jenže mortalita samozřejmě je taky něco, co plyne z biologie toho organismu. Jo? To není prostě věc, která jako přijde z ničeho nic. To konec konců je vidět na těchto obrázcích. Ta ježura má mortalitu, protože má nějaké vlastnosti. A ty vlastnosti jsou zase výsledkem nějaké evoluce.
Jo? To znamená, docházíme tady k tomu, že vlastně není úplně jasná ta kauzalita. Jo? Že ta klasická teorie life histories vychází z toho, že opravdu že mortalita způsobuje ostatní věci, ale mortalita sama je přece taky následek nějakých přizpůsobení. Hezky to je, ten problém s kauzalitou je hezky ilustrován příkladem netopírů, kteří jsou opravdu divní. Jo? Oni vlastně na to, jak jsou malí, se dožívají strašně vysokého věku. Prostě normální savec takhle velký opravdu žije ten rok, dva, jo? Zatímco netopíři žijou běžně desítky let při té samé velikosti. Takže to je taková klasická záhada savčí evoluční ekologie. No a my můžeme to vysvětlovat několika způsoby. Jednak opravdu tím klasickým způsobem, že teda netopíři lítají, takže mají nízkou predaci, protože prostě ulítnou těm svým predátorům a také lítají v noci, kdy prostě mají těch predátorů málo. Díky té nízké predaci mají dlouhý život a následkem toho dlouhého života mají, si můžou dovolit málo mláďat. To je to klasické, teda, že když se dožijí další sezóny, tak prostě proč všechno investovat do toho množení. No ale my to můžeme klidně vysvětlovat i nějak jinak. Totiž tak, že netopíři létají. O tom celkem jako není pochyb, že to je takové jako jejich hlavní omezení, to je to constraint. No ale díky tomu, že létají, nebo kvůli tomu, že létají, tak oni si nemůžou vůbec dovolit mít nějak hodně mláďat najednou, protože všimněte si, tohle je tak maximum, co ten netopír zvládne. Jo? Nebo i jako když ta samice lítá teda s tím potomkem v břiše, tak prostě nemůže jich mít moc. To znamená, netopíři mají v naprosté většině případů jenom jedno mládě, které potom dokonce jako nechávají jako někde v úkrytu a už s tím vůbec nemůžou lítat. To znamená, můžeme to opět odvodit z letu, ale naopak, že ten let si vynucuje mít málo mláďat. No a když má někdo málo mláďat, no tak mu nezbývá, než investovat do toho, aby přežil dlouho. Jo? To znamená hledat strategie, které vedou k té nízké predaci. Třeba ukryty, třeba ty jeskyně. Jo? To znamená vlastně, jak to je? Je to, že ten led umožnil nízkou predaci a díky tomu, že netopíři dlouho žili, mají málo mláďat, nebo ten led naopak omezil možnost mít hodně mláďat a takže netopíři hold museli žít dlouho. Vlastně obojí je špatně. Ve skutečnosti je lepší způsob, jak se na to dívat. Je prostě to, že tato kombinace znaků je viabilní. Jiná by nebyla. Jo, prostě když už jsou netopíři, tak samozřejmě mají málo mláďat, no ale tudíž přežili ty netopíři, kteří zároveň mají ten dlouhý život, protože jinak jako nemůžete mít málo mláďat a žít krátce, to byste prostě jako tu mortalitu jako nekompenzovali dostatečně. No a v takovém případě musí mít nějaké vlastnosti, jak se té predaci vyhnout, třeba vyhledávání úkrytů a tak dále. Jo? To znamená, spíš než abychom se na to dívali tak, že je nějaká úplně nezávislá vnější mortalita, která všechno ovlivňuje, tak se prostě ptáme, nebo tak je hodné se ptát, které kombinace vlastností jsou životaschopné. Jo? A ta evoluce neprobíhá tak, že jako nejdřív je mortalita, pak je všechno ostatní. Ne, ta mortalita je součást celé té věci a ta mortalita souvisí s těmi vlastnostmi. Například ta mortalita zcela zásadně souvisí s velikostí těla. To je další věc, o které tady budu povídat a vlastně budu o ní mluvit docela detailně, protože já jsem tady, párkrát už jsem se toho trošičku dotkl, jo? Když jsem třeba říkal na začátku, když jsem ukazoval ten přehled těch zvířat, že schválně mluvím o párech zvířat, které mají podobnou velikost těla. Protože velikost těla pochopitelně strašně moc určuje všechnu, nebo velkou část vůbec rozmanitosti těch life histories. Jo? To znamená, velikost těla je něco, co je úplně klíčové a tady jsou nějaké grafy, které podobných grafů teď jako varuju, uvidíte v dalším povídání celou řadu, protože jsou tady, to už se dostávám k tomu druhému bodu, co jsem měl v tom názvu, existují nějaké škálovací zákonitosti. Jo?
A tady je třeba zákonitost škálovací, že když si vynesu hmotnost v logaritmech a tohle je populační růst, to si teď nevšímejte přesně, co to je tady za jednotky, ale je to prostě vlastně produkce potomstva, tak to klesá poměrně přímočaře, ale je to v logaritmickém měřítku a ta přímka má teda tuhletu rovnici, kde ten sklon je 0,23, to znamená velmi blízký jedné čtvrtině. Podobně, když si proti sobě vynesete mortalitu a logaritmus hmotnosti, tak to taky klesá a všimněte si, že sklon té přímky, je to opět přímka v logaritmickém měřítku, je blízký minus jedné čtvrtině. Minus 0,24. Naopak, když si proti sobě vynesete velikost těla a produkci, celkovou produkci biomasy tím organismem, tak dostanete takhle krásný vztah, velmi těsný vztah, kde opravdu, jo, tady je obrovská škála teda tělesných velikostí od nějakého planktonu nebo nějakých mikroskopických rostlin až po savce a vlastně a tady tohle je velmi pravděpodobně plejtvák obrovský, o největší zvíře, které kdy žilo. Krásně lineární vztah v tom logaritmickém měřítku a sklon té přímky je velmi blízký třem čtvrtinám. Takže jsou tady nějaké pozorování takzvaných škálovacích zákonitostí nebo taky alometrií. Alometrie je v podstatě cokoliv, jakýkoliv přímý vztah v logaritmickém měřítku, který nemá sklon 1. Když to má sklon 1, tak to je izometrie, to je vlastně proporcionalita. Takže takových pozorování tady byla celá řada. A na sklonku minulého století vzniklo něco, čemu se říká metabolická teorie biologie, která vlastně představuje takový alternativní pohled na tu rozmanitost organismů, co se týče nejrůznějších jejich rychlostí. Jo? A ona to není jako, že by to vyvracelo nějak tu klasickou teorii life histories, jak jsem vám ji ukazoval, která jako operuje s těmi pojmy jako constraints, trade-off a optimalizace, ale bere to jako z jiného pohledu. Říká, za všechno může rychlost metabolismu, to je klíčový parametr života všech organismů, jo? A rychlost metabolismu, říká metabolická teorie, souvisí prediktabilně s velikostí těla a s teplotou. Jo? A to je vlastně základ té metabolické teorie. Co to je rychlost metabolismu? Je to vlastně tok energie tím organismem. Je to, opravdu se to dá ultimátně vyjadřovat ve vatech, jo, v džaulech za sekundu, prostě v jednotkách energie za jednotku času, byť reálně v biologii to měříme nějakou spotřebou kyslíku a tak, ale je to vlastně opravdu tok té energie, příkon nebo výkon. Jo. No a ta metabolická teorie vychází z toho, že právě vztah mezi tělesnou velikostí a metabolismem není lineární, není to úměra, ale je nějaký takovýhle. Ale když si to zlogaritmujeme, tak je často velmi je to velmi pěkná přímka v logaritmickém měřítku. Tady máte nějaký příklad opravdu změřených dat z jednoho mého staršího článku ve vesmíru, kde jsem právě psal o vzniku té metabolické teorie. No a teď zase možná pro vás to bude úplně triviální, ale jenom tady udělám ten jako výpočet, aby bylo jasné, co to vlastně znamená, že je něco přímka v logaritmickém měřítku. Možná říkám pro vás úplně banální, můžete si to tím pádem napsat jako rovnici přímky. Teď jenom dosadíte za y ten logaritmus p, což je na té svislé ose, za x máte logaritmus m, což je hmotnost, jo, p je opravdu ten metabolismus jako power, jako výkon nebo příkon. Jo. Teď je tady ten sklon 3/4, což je právě typický sklon pro tento alometrický vztah a nějaký intercept, ovšem ten je zase v logaritmickém měřítku, takže tomu můžeme říkat logaritmus P0. Takže to jsme si jenom napsali rovnici téhle z té přímky, jo? Protože tohle je jenom obyčejná rovnice přímky, ale je to v logaritmickém měřítku, takže takhle vypadá rovnice té přímky a když to odlogaritmujeme, získáváme mocninou zákonitost, power law. V biologii ty mocněné zákonitosti nacházíme hrozně často, právě protože hrozně často v biologii nacházíme vztahy, které jsou
přímé v logaritmickém měřítku. Jo, po odlogaritmování ten sklon, z toho sklonu se stal tedy exponent, který je typicky ty tři čtvrtiny. Takže tohle je vlastně rovnice tohohle z toho vztahu. Jo. Říkal jsem vám, že v ekologii jsou čtyři nejdůležitější rovnice. Jedna je ta logistická, tohle je ta druhá. Ty další dvě řeknu, když tak v diskusi, teď je nebudu potřebovat. No, tohle má ještě... Tohle ještě pořád nejsme v metabolické teorii. Tohle se vědělo dávno, že tam je takovýhle vztah. Ale má to zajímavé konsekvence. My se tedy můžeme ptát, jaká je rychlost metabolismu na jednotku hmotnosti. Jo? Jako, kolik jako ta, vlastně to maso, ta jednotka, jedno kilo masa, jakou má rychlost metabolismu. Na to se prostě zeptáme, to prostě spočítáme jako celkový metabolismus děleno hmotností, což je ekvivalentní tomu, že to vynásobíme hmotností umocněnou na minus jednou. Exponenty se nám tady odečtou a vyjde nám vztah tento. Jo? To znamená vztah mezi metabolismem na jednotku hmotnosti a hmotností je mocniná funkce se sklonem minus jedna čtvrtina. To znamená, klesá to. Minus jedna čtvrtina je to prostě proto, že to jsou ty tři čtvrtiny minus jedna. To je to vztažené na hmotnost. No a tohle je právě ten vztah, který je zodpovědný za spoustu nejrůznějších biologických rychlostí, včetně toho třeba toho populačního růstu. Jo? Podle tohohle vlastně tímhle jednoduchým, to jako jednoduchým formálním procesem jsme dospěli k nějaké predikci, která říká, že větší zvířata se budou množit pomaleji, protože jejich metabolismus na jednotku hmotnosti je menší. Jo? A ta rychlost množení souvisí právě s metabolismem na jednotku hmotnosti. K tomu se ještě možná trošku dostanu. Metabolická teorie zároveň operuje, jak už jsem zmínil, s vlivem teploty a podle metabolické teorie ten vliv teploty je tenhle obyčejný, my tomu říkáme Boltzmann-Arrhenius vztah, já nevím, jestli se to tady ve fyzice se tomu říká jinak, ale je to prostě obyčejný, dávno popsaný vztah mezi teplotou a rychlostí chemických reakcí. Jo? Takže tady neobjevili nic nového. No a to je vlastně úplný základ metabolické teorie, který tvrdí, že metabolismus a z toho odvozené všechny biologické rychlosti závisí prediktabilně na hmotnosti. Jo, je tady ten exponent tři čtvrtiny, případně když je to metabolismus na jednotku hmotnosti, tak minus jedna čtvrtina a na teplotě. Jo. Takže tohle je podle autorů té metabolické teorie vlastně taková základní rovnice biologických rychlostí obecně. Jo? A autoři metabolické teorie z toho odvozují nejrůznější vlastně všechno možné, prostě rychlosti úplně všeho, včetně rychlosti evoluce, rychlosti individuálního vývoje, rychlosti ekologické sukcese, jak rychle vám zaroste paseka, když ji necháte být v různé teplotě, jo? Prostě to, podle toho se to dá spočítat a tak dál. Možná jenom taková zajímavost a tím se aspoň úplně maličko dotknu té fyziky, protože metabolická teorie vznikla ve spolupráci s biologů z fyziky. Tohle je Jim Brown, který je zakladatelem mého vlastního oboru makroekologie, ale zároveň v jeho pozdějších letech právě i metabolické teorie, ale ta by nevznikla bez přispění Briana Enquista, což byl původně jeho PhD student, který se zabývá rostlinami, ale hlavně tohoto člověka, kterého můžete znát, je to Jeff West, velmi slavný, jako teď asi bych měl říct primárně fyzik. Je to fyzik, který původně pracoval v Los Alamos, v takovém, že jo, v tom institutu, kde že jo, byl projekt Manhattan a tak. A zabýval se vysokoenergetickou fyzikou, částicovou a tak dál. Ale on, když, tohle je moje vlastní fotka právě z toho Santa Fe institutu, kde jsem působila v té době, vlastně se ta metabolická teorie z části vytvářela. Tohle jsou kolegové, kteří tam přidali tu roli té teploty. Ale on podle svých vlastních slov ho nebavila ta částicová fyzika, protože nějak říkal, že už dlouho nepostavili nový urychlovač a vlastně už se tam nedalo moc jako nového dělat. A zároveň stárl,
tak si začal číst něco o stárnutí a o tom, proč některá zvířata prostě žijí dlouho a jiná krátce, protože ho to začalo pálit, jak už prostě jako ta léta se ozývala. A začal si prostě číst tyhle ty věci o jako biologii, no a pak zjistil, že v Albuquerque, což je nějakých 60 mil jižně od Santa Fe, právě pracuje Jim Brown, který se zabývá podobnými věcmi, začali se scházet v tom Santa Fe institutu a tu metabolickou teorii vytvořili. Přičemž oni samozřejmě nevytvořili tuhle rovnici, to se vědělo empiricky, to už bylo známo předtím, tomu se říká někdy Clybrův vztah. A natož tohle, že jo, to je prostě vlastně fyzikální chemie. Ale ty věci dali dohromady a začali tu rovnici používat k různým predikcím. A taky, a to byl ten jejich hlavní přínos, vytvořili vlastně takovou jako vysvětlení toho, proč jsou tam ty tři čtvrtiny. Jo? A to pro nás bude dost podstatné. Jo? A to můžeme když tak potom v diskusi jít víc do hloubky, ale tady bych jenom řekl, že to vysvětlení jejich je založené na představě, že to škálování metabolismu z velikostí těla souvisí s rozvodnými transportními sítěmi uvnitř organismu. Když to úplně zjednoduším a vlastně hodně zkreslím, tak je to vlastně tak, že čím větší je zvíře, tím větší náklady i prostorové má na různé transportní systémy, jako je cévní systém, což jsou ve svém principu nějaké fraktální sítě, jo? Prostě nějaké větvící se trubice, jako v případě těch cév. Jo? A oni na základě nějakých předpokladů, které tvrdí třeba, že metabolismus se odehrává na úrovni nějakých koncových mikroskopických vlastně subcelulárních jednotkách, jako jsou mitochondrie, jejichž počet prostě nějak roste s velikostí těla. Zároveň uvažovali o tom, že do těch mitochondrií, respektive do těch buněk, které metabolizují, je potřeba rozvést ty látky a zase ty odpadní produkty někam rozvést zpátky. To znamená, potřebujeme ten fraktální transportní systém. No a spočítali v tom roce 1997, v tomhle slavném článku, že když to takhle je a když prostě z velikostí těla disproporčně rostou nároky na ty transportní systémy, tak nedosáhnou lepšího škálování metabolismu, než jsou ty tři čtvrtiny. Jo, a to byl ten hlavní jako úspěch, to byl ten začátek vlastně celé té disciplíny. No takže ta základní koncept té metabolické teorie, který ovšem na konci zase trošičku spochybním. Ten tvrdí, že v základu všeho, to znamená v základu nejen škálování metabolismu, ale druhotně i vlastně všech těch, veškeré té diverzity life histories, nebo ne veškeré, ale většiny té diverzity, stojí omezení nějakých transportních sítí, které souvisí s velikostí těla. A to bezprostředně určuje škálování toho metabolismu. Jo? A to tak, že teda celkový metabolismus roste s tím třemi čtvrtinami, ten relativní klesá s tím koeficientem minus jedna čtvrtina. No a z toho plynou tyhle ty další grafy, které už jsem tady ukázal. Mimochodem, tady zrovna vidíte, nebo tady se dá ukázat, jaká je souvislost mezi těmi dvěma věcmi. Jo? Protože tady máme produkci biomasy, tady máme populační růst. Čím se to liší? Úplně jednoduchou věcí. Produkce biomasy se měří na kila. Populační růst se měří na dospělé jedince. Ale tím pádem, v čem se říká populační růst? No to je prostě ta celková biomasa nagenerovaná, děleno velikostí toho jedince. No a tudíž to škáluje s tím metabolismem na jednotku hmotnosti, protože ta hmotnost nám z toho vypadla, protože počítáme počet jedinců, což je celková biomasa děleno hmotností. Jo? Takže proto biomasa roste s třema čtvrtinami a populační růst klesá prostě proto, že to je ta biomasa lomeno hmotností toho dospělce. Jo?
No a z toho odvozují nejrůznější další škálování, jak už jsem říkala. Opravdu v době, kdy to vzniklo a kdy publikovali ty první články, což bylo kolem toho roku 2000, tak to byla opravdu v té ekologii jako obrovská bomba. Opravdu to chvilku vypadalo, že máme takové ultimátní vysvětlení velké části variability života, aspoň v těch rychlostech, protože většinu vysvětlíme velikostí těla a teplotou. No a to se ovšem přece jenom poslední dobou bortí. A já jezdím tím, že jsem prostě nějak součástí té komunity širší, byť se zabývám, jak jsem říkal, něčím trošičku jiným. Nicméně oni aplikovali tyhle úvahy i na generování biologické rozmanitosti, to tady jako povídat nebudu. Tak já jezdím na nějaké konference každé dva roky právě o metabolické teorii a zrovna loni jsme seděli někde večeře u stolu a bavili jsme se jako tím, proč vlastně je tam to tříčtvrtinové škálování. A já jsem říkal, prostě hrozně jsme to probírali, jak kde se ty tříčtvrtiny berou. A já jsem říkal, není to divné, že 25 let po publikování tohohle článku, který ukazoval, kde se ty tříčtvrtiny berou, my tady prostě vážně diskutujeme o tom, kde se ty tříčtvrtiny berou. Jo. Takže jak vidno, ta situace se posunula. Tenhle optimismus, že to vysvětlíme přes ty transportní systémy, už v té komunitě není. A přispělo k tomu několik věcí, o kterých tady budu taky mluvit. No, a vlastně skoro nejzásadnější věc je ta, že se ukázalo, že to tříčtvrtinové škálování je nějak univerzálnější, než aby souviselo jenom s velikostí těla. Jeden příklad je příklad mého kolegy Iana Hetna, který publikoval před pár lety takovou hrozně zajímavou studii, která ukazovala škálovací vztahy mezi věcmi, kde ta velikost těla přímo nevstupuje jako do hry. Jo? Konkrétně například, nebo začal s tím, že se ptal, on trávil hodně času v Africe, v Zimbabwe a zkoumal tam nejrůznější národní parky a rezervace a ptal se, jaký je vztah biomasy kořisti a biomasy predátorů. Úplně jednoduchá věc, jestli je tam nějaká zákonitost, jestli třeba, jak se říká ve starých ekologických učebnicích, predátorů je asi desetina, co kořisti, jo? Že vždycky ta energie ubyde asi na jako desetinu. No a on zjistil, že takhle jednoduché to není, prostě, že tam není konstantní poměr predátorů a kořisti, ale že je tam zase škálovací zákonitost. To znamená, neroste to uměrně, jo? Není to prostě, že kde je dvakrát tolik kořistí, je dvakrát tolik predátorů. Je tam zase škálovací zákonitost, která má sklon 0,75, jo? Tři čtvrtiny. Přitom ovšem ta kořist a ty predátoři se neliší ve svých tělesných hmotnostech. Jsou to pořád ty samé žirafy, zebry, jo, na straně té kořisti a antilopy, na straně predátorů, lvy a tak dále. Nejde o velikost těla. Jo. Je to biomasa daná početností. A stejně je tam tříčtvrtinová zákonitost. Jo. Tady je to jako ještě trošku jinak vyjádřeno. To je zase trošku jiná data, ale vlastně ukazují to samé. A ono to vlastně znamená, že tam, kde je málo té biomasy kořisti, to znám v nějakých pouštích třeba, tak je vlastně relativně větší množství těch predátorů. Jo? Kdyby to bylo proporční, tak je to tato čárkovaná čára, ale ono to je jako alometrické, nestoupá to proporčně, takže vlastně, kde je malá biomasa, tak je relativně víc predátorů a kde jsou ty bohaté savany, tak je té kořisti hodně a těch predátorů ne zas o tolik víc. Samozřejmě je jich víc, ale ne proporčně. Jo? Takže najednou máme tříčtvrtinové škálování v systému, který vůbec jako nesouvisí s tělesnou velikostí. On šel ještě dál v tomhle článku. Mimochodem to bylo hrozně zajímavé, protože já jsem ho potkal předtím na dvou konferencích, kde on ukazoval tahle ta data a říkal, že to vůbec nechápe, proč jsou tam ty tři čtvrtiny. Vůbec tam nemají co dělat. S metabolickou teorií to zjevně nesouvisí, protože velikost těla jako nehraje žádnou roli.
A ptal se mě, co s tím má dělat, s tím zjištěním. Já jsem říkal, to je teda blbý, že to se asi blbě bude dát publikovat, protože jako to je nějaký jev, nějaký pattern bez vysvětlení. No ale nakonec se mu to podařilo publikovat v Science, kde úplně natvrdo říká, že to nemá vysvětlení. Jo, že prostě je to tak dobře udělané, že dokonce i v Science se podařilo publikovat článek, který říká, podívejte se, tady je tento jev a nerozumíme mu. Jo. On ovšem ukázal jednu věc, je ještě jeden vztah v tom samém článku. Totiž ukázal, že zároveň existuje škálovací vztah mezi biomasou opět a produkcí biomasy. A zase to není proporční, zase je tam nějaká alometrie, byť ty sklony, jo, tak tady je to zrovna 3/4, ale někde je to míň, někde je to víc, jako trochu to víc varíruje, ta data jsou taky horší, ale v podstatě zase je tam alometrie. A on argumentuje, že tyhle dva vztahy spolu vlastně docela souvisí. Udělal takový nějaký úplně elementární vztah dravec-kořist, ale o co jde, zkusím to vyjádřit nějak jako verbálně, jde o to, že vlastně čím se živí predátoři v nějakém rovnovážném systému, oni se neživí biomasou té kořisti, protože to by ta biomasa klesala. Oni se živí vlastně tím přírůstkem biomasy té kořisti. Jo? V nějakém rovnovážném systému ty predátoři sežerou to, co tam přibude. Nežerou tu biomasu, ale ten její přírůstek. Jo? To znamená, pokud přírůstek biomasy není proporční s biomasou, no tak samozřejmě nemůže být proporční ani ta biomasa těch predátorů, protože biomasa predátorů je udržovaná tím přírůstkem biomasy kořisti. Jo? Takže to, že je alometrie mezi biomasou a její produkcí, vlastně odpovídá tomu, že je alometrie podobná mezi biomasou a biomasou kořisti a biomasou predátorů, protože biomasa predátorů je udržovaná právě tím přírůstkem biomasy kořisti. Jo? Takže je tady takový link, prostě tyhle dvě věci souvisí, samozřejmě nedá se říct, co je příčina čeho, jo? Jestli je to tak, že prostě tohle je nějaká alometrie, která má nějakou příčinu a ty predátoři tomu odpovídají, nebo naopak prostě, jako když je tam taková biomasa predátorů relativně větší v tom míň produktivním prostředí, no tak prostě hold musí být relativně větší ta produkce, obojí je možné, ale prostě je tam takovýhle link. Tak to je jedna věc, která vlastně vrhá takové zvláštní světlo na tu metabolickou teorii. Máme tady dobré 3/4 škálování a netýká se velikosti těla. Ale jsou horší věci. Ukazuje se, že to 3/4 škálování nacházíme i v systémech vlastně hodně vzdálených biologii. Tohle je článek, který se zabýval vztahem zase něčím jako mezi velikostí a metabolismem. Ale teď je to velikost ekonomiky různých zemí a spotřeba energie různých zemí. Jo, to znamená úplně nebiologický systém, nic tohle je R na druhou, ale ten škálovací koeficient je 0,76. Možná jste zavadili o tuhle tu knížku Scale, slavnou právě od Jeffa Westa, který vlastně aplikuje ten škálovací pohled na města, lidské společnosti, inovace, jo, vůbec jako technologický nárůst a na všechno možné. Myslím, že to můžu docela doporučit, je to opravdu takový vizionářský pohled na to, jak to škálování je důležité v lidských společnostech. Jo. Takže tady máme najednou 3/4 škálování jako zase mezi velikostí a energií, takže to jakoby je to pořád ta samá věc, akorát, že tady nejsou žádní jedinci s různými vnitřními transportními systémy, ale prostě společnosti, no možná jo, možná to souvisí s těmi transportními systémy, ale jo, prostě jsou to dálnice a ne žíly. Jo. No úplně bizarní záležitost tohohle z toho škálování byla odhalena v souvislosti se studiem vztahu mezi metabolismem a natalitou. Celkem jednoduché matematické cvičení, pokud předpokládáme, že celkový metabolismus roste s tou 3/4 zákonitostí a ta natalita, což jsem ukázal, to je ten vlastně růst populace, klesá s hmotností s tím koeficientem -1/4, tak když se můžeme ptát,
Jaký je vztah mezi natalitou a metabolismem? Prostě vyhodit z toho tu hmotnost, že ono tak pokud platí tohle, tak platí zároveň. Tahle starovnice, hmotnost je uměrná metabolismu na 4/3, to se nám přehodí. Takže do tohohle z toho vzorečku, do té hmotnosti dám ten metabolismus a vyjde mi, že natalita by měla škálovat s metabolismem umocněným na -1/3. Proč tohle cvičení dělám? Proč mě to zajímá? No protože možná někdy budou mít případy, a to je právě to, kdy vlastně jako jdu za tu doménu velikosti těla. Kdy budu mít škálování mezi natalitou a metabolismem a nebudu vědět nic o velikosti těla. No a kolegové Melanie Moss a Jim Brown tohle to studovali a právě ten vtip je v tom, že to studovali jednak na zvířatech, jednak na lidských společnostech. To znamená, ptali se, jestli opravdu to škálování, kde ten koeficient je -1/3, platí pro zvířata, ale zároveň jestli platí pro různé lidské společnosti. A ukázalo se, že ano. Tenhle graf ukazuje, tyhle ty modré tečky, nebo co to je, jsou různé druhy savců. Primáti mají ten vztah trošku, jo, a tady máme teda metabolismus, celkový metabolismus a tady teda ta natalita nebo fertilita. Primáti jsou trošku níže než všichni savci, mají trošku jako níže položenou tu fertilitu na svůj metabolismus, ale na té samé přímce jako primáti jsou různé lidské společnosti, přičemž ten sklon pro ty různé lidské společnosti je nějak 0,35, jo, přibližně. Takže velmi blízko té -1/3. Ale teď, co je na tom podstatné? Tady opravdu vůbec nejde o velikost těla. Ty lidské společnosti mají nějakou spotřebu energie per capita, která je samozřejmě mnohem větší než ta metabolická spotřeba jedince. Jo, metabolická spotřeba jedince mimochodem je asi 100 W. Vás, když tady sedíte, u mě je asi větší, když tady pocházím, ale přibližně 100 W. Jo. Zatímco spotřeba spočítaná prostě přes celkovou energetickou spotřebu té společnosti a teda přepočítaná per capita, je mnohem větší a když bychom si to dosadili do těchto vzorečků, tak v těch industrializovaných zemích naše energetická spotřeba odpovídá asi 30-tunovému primátu. Jo, to znamená, ten King Kong by tomu odpovídal. A tomu odpovídá i ta fertilita. Jo? Prostě jako, máme prostě stejnou energetickou spotřebu i stejnou množivost, řekněme, jako ten 30-tunový King Kong. Jo? Takže úplně divná věc, kdy platí vlastně tato zákonitost, škálovací zákonitost, kde se objevuje v tom koeficientu -1/3, platí nejen pro ta zvířata, ale i pro lidské společnosti, ale u těch lidských společností vůbec nejde o tu hmotnost toho jedince. Tam ta spotřeba energie prostě jde nějakými úplně jinými cestami. Jo? Ale škálování tam zase funguje. Takže ty tříčtvrtinové, nebo jednočtvrtinové, nebo třetinové škálování, podle toho, tedy jak to, že, jako co zrovna bereme, tak to je mnohem, vypadá, že je mnohem univerzálnější, než aby se to jenom jako sfouklo, nebo aby se to jednoduše vysvětlilo těmi transportními systémy uvnitř těla. No a poslední věc, kterou, jo, mimochodem tohle ještě podstatné, když sledujeme historii zemí v čase, jak postupně bohatnou, tak, že oni postupně bohatnou a zároveň klesá ta natalita a zase i v rámci jednotlivých zemí, v jednotlivých časových okamžicích je tam vztah, kdy ten koeficient nebo ten sklon je -1/3. Divná věc. Je divná, ale zároveň je docela zásadní, jo? Protože ona souvisí s tím, čemu se říká demografický přechod. To jste určitě slyšeli, jde prostě o to, že jak lidské společnosti bohatnou, tak zároveň roste méně jejich populace. Platí to i vlastně pro celou lidskou populaci. Tady je nárůst lidské populace, včetně toho projikovaného, jako od teď do roku 2100, ale tohle je roční přírůstek. Všimněte si, že maximální nárůst byl v 60. letech, to znamená v době toho, jo, to, takové to, toho prostě
jako rychlého, jako prudkého zrychlení prakticky úplně všeho, včetně technologických novinek, ničení přírody, zároveň ochrany přírody, prostě všeho možného, tak tehdy byl ten největší populační růst. No a od té doby to jde dolů právě proto, že ty země postupně bohatnou a jejich jako reprodukční potenciál se snižuje. A snižuje se skutečně podle téhle škálovací zákonitosti. Mimochodem, já když jsem tohleto viděl, já jsem to tehdy konzultoval s těmi autory, ještě než to vyšlo, a přišlo mi to opravdu strašně divné, a to dokonce tak divné, že jsem později svému jednomu studentovi zadal, aby to zopakoval, aby prostě nazbíral ta data znova a zjistil, jestli tam ty zákonitosti jsou, a ukázalo se, že jsou. Jo, prostě jako k mému překvapení opravdu, tohle jsou jeho data, to už nejsou ta původní jejich data, má to sklon opravdu velmi blízké jedné třetině. A tohle je opravdu jako i podstatné, jako tyhle škálovací zákonitosti jsou podstatné i pro porozumění tomu, co se bude dít se světem, že jo? Protože ten populační růst se bude zpomalovat přesně podle jako těch zákonitostí. Akorát, že bohužel, jak jsme viděli v tom jednom vlastně tady, že jo, zároveň prostě s tou per capita spotřebou roste spotřeba energie. To znamená, vlastně my si moc nepomůžeme, ta zastavení populačního růstu související s bohatnutím společností jde ruku v ruce s rostoucí spotřebou energie. A ta dokonce roste ještě rychleji, protože tady je ta třičtvrtinová zákonitost. Jo? Takže tady jenom vidět, jak ty, jakoby, my těm zákonitostem škálovacím nerozumíme, ale jsou tady a vlastně říkají něco, jaká bude budoucnost světa. Poslední věc, které se chci dotknout, je věc, na které jsem se trošičku sám podílel a která taky vrhá nějaké světlo na původ těch škálovacích zákonitostí. My jsme se s tím kolegou Hetnem, který dělal předtím ty savany a to škálování mezi predátorem a kořistí, rozhodli, on tady byl na nějakém asi jeden semestr u nás v CTS, a rozhodli jsme se, že prozkoumáme ty škálovací zákonitosti napříč vlastně prakticky celým životem. Přinejmenším všemi eukaryoty. Jo? Tady tohle je obrázek, který ukazuje i jako prokaryotobakterie, ale ty jsou jako hodně divné, takže jsme se zaměřili na eukaryoty a ptali jsme se, jestli prostě najdeme to škálování i přes takovou obrovskou škálu tělesných velikostí, životních strategií a všeho. No a k našemu velkému překvapení se ukázalo, že zatímco v rámci těch jednotlivých skupin to tříčtvrtinové škálování plus minus funguje, přes všechna eukaryota nefunguje. Přes všechna eukaryota je ten sklon, to je tady tahle černá tečka. Je to velmi blízký jedné, je to skoro proporční. Jo, to znamená, v rámci savců platí, že prostě když zvětšujeme velikost savce, tak to neroste, tak ten metabolismus neroste proporcionálně. Ale roste teda podle toho alometrického vztahu s třemi čtvrtinami. Ale když se podíváme nahrubo napříč vším, od jednobuněčných protist až po ty největší organismy, tak to proporcionálně plus minus roste. No, dobře, to by ještě nebyl žádný jako velký objev. To by se řeklo, no jo, no tak přes tyhle škály. Nikdo netvrdí, že to bude platit i pro jednobuněčné a že to bude platit stejně pro rostliny a tak. To vlastně, tohle by samo o sobě ten objev nebyl. To, co byl ale objev a to, co opravdu musím říct, že jako mně pořád připadá vlastně šokující, je, že když jsme se místo metabolismu podívali na tu produkci biomasy, tak ta vypadá, že ta má škálovací koeficient tři čtvrtiny i uvnitř skupin, i přes ty skupiny. Jinými slovy, vypadá to, že to tříčtvrtinové škálování je univerzálnější pro růst, jo, vlastně růst biomasy, než pro metabolismus. Jo, že vlastně tříčtvrtinové škálování se týká víc toho růstu, než samotného metabolismu. Metabolismus, jako tam je to složitější, ale to, ten růst, tam je to prostě univerzální. My si můžeme taky že podívat zase na tu metabolismus nebo růst na jednotku hmotnosti, jo, takže zase prostě to je jednoduché, ty koeficienty jsou prostě tyhle minus jedna.
No a zase vychází, že vlastně pro ten celkový metabolismus je to víceméně konstantní. Jo, tak když je to proporční, no tak na jednotku, když prostě celkový metabolismus roste proporčně s hmotností přes všechny ty škály, no tak na jednotku hmotnosti to je prostě konstantní. No a ten růst klesá s tím koeficientem minus 1/4, v podstatě přesně a univerzálně. Jo? Takže opět i to na jednotku hmotnosti, ten růst vykazuje jakoby přesnější, nebo prostě ty zákonitosti jsou blíž těm 3/4, respektive minus 1/4, než pro ten metabolismus. No a my se můžeme ptát, čím to je. Jo? Tohle je takový obrázek, to byl v podstatě můj jako jediný zásadní příspěvek k tomu článku v PNAS, který o tom vyšel, že jsem jako vymyslel nějaké jako možnosti právě jako té kauzality. Jo? Tak prostě tenhle obrázek vlastně ukazuje to, co pozorujeme. Jo? Metabolismus neroste lineárně v rámci skupin, ale přes všechny skupiny roste lineárně s hmotností. Zatímco u toho růstu je to i přes skupiny, i celkově vlastně sublineární, to znamená, je tam ten koeficient 3/4. No a teď si můžeme představit dvě možné jako kauzality. Ta klasická by říkala prostě, že základní je metabolismus a z toho se odvozuje růst. Jo. No ale to by úplně nevysvětlilo jako univerzalitu těch 3/4 pro ten růst uvnitř skupin i mimo skupiny. Že jo? Proč by to vlastně nebylo pro ten růst stejně jako pro ten metabolismus? No takže my jsme navrhli druhou možnost, že vlastně možná je to celé obráceně. Že možná ty 3/4 jsou nějaké, to 3/4 škálování je nějaká záležitost jako zákonitostí růstu. A ten metabolismus je na to jenom adjustován. Jo? Jakoby ten růst byl prostě primárnější než metabolismus. Když se nad tím zamyslíte, tak ono to docela dobře dává smysl, protože upřímně řečeno, ten metabolismus nemůže v principu mít ten 3/4 koeficient přes všechny organismy. Podívejte se na to. Kdyby totiž ten metabolismus takhle klesal na jednotku hmotnosti, takhle klesal s tělesnou velikostí, tak by to znamenalo, že ten jednotkový metabolismus, to je ta jednotka masa, jo, té hmoty toho organismu, by kolísal v ranku prostě, já nevím, 8 řádů. Jinými slovy, kdyby ten metabolismus se choval takhle, ten růst se tak chovat může, jo? Ale kdyby ten metabolismus se choval takhle, tak prostě ty jednobuněčné malé organismy v podstatě hoří. Zatímco tyhle ty mají prostě metabolismus odpovídající téměř nějaké absolutní nule. Jo, prostě takováhle škála metabolismu jsou chemické reakce, že jo, to prostě souvisí jako s kinetikou pohybu těch molekul. A vlastně nelze si představit, že by to kolísalo přes příliš moc řádů, prostě protože vysoký metabolismus znamená zároveň strašně vysokou teplotu, jo, takže vlastně to nejde, jo. No a proto vlastně naproti téhleté klasické představě té metabolické teorie, která říká, že na začátku jsou nějaké omezení na ty transportní systémy, z toho plyne škálování rychlosti metabolismu s tělesnou hmotností a z toho plynou všechny ostatní rychlosti, tak my říkáme, že jsou tam vlastně takové dva, jako, je to takové velké zjednodušení, ale takové jako dva faktory. Jeden ovlivňuje to škálování přes celé ty eukaryoty a to vlastně ukazuje tenhle ten graf. Prostě specifický metabolismus na jednotku hmotnosti nemůže kolísat moc, protože to by prostě některé organismy hořely, zatímco jiné by prostě neměly prakticky vůbec žádnou jako aktivitu. Jo? Takže ten relativní metabolismus je víceméně invariantní a potom to, jako ten celkový metabolismus škáluje izometricky, to znamená roste proporčně s velikostí těla. Hold, když prostě ta jednotka hmotnosti má přibližně nebo ten nemůže moc varírovat ve svém metabolismu, no tak prostě celkový metabolismus musí růst proporčně s velikostí těla. No a pak je tam nějaký faktor, který způsobuje ty 3/4. A vypadá to, že to nejsou že to je faktor, který nesouvisí s tím přímo s tím metabolismem, ale že to souvisí s tím růstem. A možná to 3/4 škálování nějak teda určuje rychlost růstu a ten metabolismus pro ty jednotlivé skupiny
škáluje stejně jako ten rychlost, ta rychlost růstu, protože se prostě adjustuje na ten růst. Jo? Protože konec konců hlavní jako význam metabolismu je růst biomasy. Tady potom, to už jsou poslední slajdy, které ukazují tedy nějaké shrnutí, jako, že opravdu v tom životě, jo, myslím v životě jako biologickém, existují nějaké škálovací zákonitosti. Tyhle ty se týkají vlastně metabolismu a počtu jedinců. Počet jedinců zase klesá v podstatě téměř lineárně s velikostí těla. Jo, takže tady je zase škálovací zákonitost mezi počtem jedinců a velikostí těla. No, zatímco ten růst vykazuje to tříčtvrtinové škálování a mortalita vykazuje to škálování s koeficientem minus jedna čtvrtina. No a tím se dostávám k takovému poslednímu bodu, který nevím, jestli se mi podaří úplně sformulovat, ale tohle začíná být totiž zajímavé. Jo. Protože proč by mortalita měla škálovat vlastně podobně, jako je ten růst na jednotku hmotnosti? No, důvod je velmi prostý. Natalita a mortalita v dlouhodobém měřítku musí být vyrovnané, protože v dlouhodobém měřítku všechny populace jsou plus minus stabilní. Jo? To znamená, jakmile se zvýší mírně produkce biomasy, musí to být kompenzováno jejím úbytkem, což je ta mortalita. To znamená, natalita a mortalita, příbytek, úbytek biomasy, ať už to měříte jakkoliv, musí být vyrovnané. Jo? Jim Brown v poslední době, ten zakladatel makroekologie a otec metabolické teorie, má takovou tezi, která je velmi rozporná. On tomu říká equal fitness paradigm. Tvrdí, že prostě všechny druhy mají v jistém smyslu stejnou fitness, protože prostě za jednotku času vyprodukují vlastně stejné množství biomasy a to je to přesně to množství, které tam bylo předtím, protože v dlouhodobém měřítku je to prostě víceméně stacionární systém. Ono to zní až jako tautologicky, ono to jako do značné míry je tautologické, ale plyne z toho, že tam prostě musí být, že ty škálovací zákonitosti musí nějak jako zapadat do sebe. Jo? A já se domnívám, a tady jsou prostě různé zase škálovací zákonitosti, možná už nepůjdu úplně do detailu, ale zase tady vidíte rychlost růstu, doba života, jo, to prostě musí jít proti sobě, protože celkově prostě ten systém, ty systémy musí být nějak stacionární a vyšší natalita je vyrovnaná vyšší mortalitou a vice versa. Jo. Celkový růst biomasy za život je taky víceméně konstantní jako per na jednotku biomasy. To zase plyne z nějaké souvislosti mezi těmi škálovacími zákonitostmi. No a já si se domnívám, že ve skutečnosti možná, je to spíš takový jako návrh, jo, že možná právě souvislost mezi těmi různými škálovacími zákonitostmi jako je to, co generuje ty samotné zákonitosti. Jo, to znamená, jak vypadají. A nemám to jako nějak doloženo, mám jenom pocit prostě, že ty souvislosti tam, jako ty tam nutně jsou a že prostě možná je to tak, že ty souvislosti jsou takové povahy, že nakonec ty škálovací závislosti musí zapadat do sebe a proto jsou takové, jaké jsou. A řeknu jenom úplně takový příklad jako myšlenkový experiment. Představte si, že bychom neměli tříčtvrtinové škálování růstu, ale měli bychom izometrické škálování růstu. Jo? To znamená, dvakrát větší organismus by vyprodukoval prostě dvakrát víc biomasy za jednotku času. V tom případě by ovšem musel mít taky stejně velkou mortalitu. To znamená, množství potomků vygenerovaných na jednotku času, což je celková biomasa dělená tou hmotností, by muselo být konstantní. Ta natalita, jo, by musela být konstantní přes všechny velikosti těla. Ale tím pádem i mortalita by musela být konstantní přes všechny velikosti těla. To znamená, slon by měl stejnou pravděpodobnost nebo stejnou mortalitu jako myš
A tam by měla stejný jako nějaký jednobuněčný prvok, kdyby bylo všechno izometrické. Jo. A to zjevně jako nedává smysl. Jo. Prostě, kdyby bylo všechno izometrické, tak mají všichni jakoby stejnou natalitu, ale i stejnou mortalitu, a to znamená prostě, jo, jako to si vlastně nejde představit. Jo. Takže ta moje teze je, že možná tady opravdu těm věcem nerozumíme proto, že příliš spoléháme na nějakou jakoby jednostrannou kauzalitu, jakože prostě, jo, jak jsme měli předtím u té teorie life history, že prostě všechno způsobuje vnější mortalita. A pak jsme ukázali, že ale vnější mortalita je taky daná těmi vlastnosti organismu. Jo? Takže možná, abychom tomu porozuměli, tak potřebujeme spíš porozumět, jak to všechno zapadá do sebe a porozumět tomu, zase které kombinace vlastně vůbec jsou životaschopné. No a tady už jenom úplně shrnutí. Existuje tedy obrovská rozmanitost těch životních strategií, to je celkem jasné, ale ty jsou nenáhodně spřažené. Pořád si myslím, že to RK kontinuum je docela hezké intuitivní přiblížení, ale pro pochopení rozmanitosti těch strategií a jejich evoluce se musíme jít hlouběji a ptát se, které jsou opravdu ty trade-offs, ty omezení a ta trade-offs v základu. Jo? Prostě to jsou ty trade-off mezi počtem, velikostí mláďat, mezi rozmnožením a dožitím a tak. Ta současná teorie klade na první místo, teorie teda evoluce life history, sklade na první místo věkově závislou mortalitu, ale nefunguje tam jednoduchá kauzalita, protože ta věkově závislá mortalita je zase produkt vlastně nějakých life history strategií. Zároveň podstatná je ta velikost těla a to byl velký jako přínos té metabolické teorie, že ukázala, jak ta velikost těla souvisí s rychlostí většiny biologických procesů. Ale poslední dobu se ukazuje, že ani tady není ta kauzalita úplně jednoznačná a možná to není tak, že velikost těla způsobuje ty procesy, ale že naopak jako ty procesy se různě adjustují na sebe, to znamená možná to není tak, že velikost těla determinuje všechno, ale to je naopak jakoby vyústění nějakých dalších zákonitostí. A proto svědčí, že to svědčí to pozorování, že to tříčtvrtinové škálování je pozoruhodně univerzální a objevuje se v řadě systémů, včetně těch lidských společností nebo té biomasy někde v savanách, kde vlastně ta velikost těla nehraje roli. Jo? A mám za to a celkem myslím si, že by s tím souhlasili i vzhledem k tomu, že jsem v té komunitě, takže by souhlasili i tvůrci metabolické teorie, že vlastně pořád nerozumíme pořádně té obecnosti toho tříčtvrtinového škálování nebo toho škálování s tou minus jednou čtvrtinou. A domnívám se, že tu odpověď můžeme hledat v tom, jako když se budeme ptát, jako co jsou vlastně ty udržitelné stabilní kombinace nějakých nastavení. To je všechno, děkuju vám za pozornost. Tak máme nějaký krátký čas na otázky. Děkuji za přednášku, ale mám jenom dotaz, kde je v tom ta evoluce? Protože to, co jste říkal vlastně, tak to jsou nějaké zákonitosti, které říkají, jak to zvíře může být veliký, jak konzumovat energii, ale oni mají potom spoustu různých strategií v rámci těch velikostí. Ano, v tomhle případě my samozřejmě jsme schopni někdy rekonstruovat evoluci těch life histories opravdu, jak to šlo po sobě pomocí nějakých filogenetických metod. Ale tady jsem se omezil, tady jsem vlastně, ta evoluce tam byla jako implicitní. Jo? Já prostě jako uvažuju o life history strategiích jako o produktu evoluce, který spočívá v maximalizaci fitness. Jo? A ta základní otázka opravdu, vlastně tu si kladl i Darwin a vlastně jako si celkem na ní správně odpovídal, ostatně skoro na všechno. Jako jak je možné, že je tam ta velká diverzita, když ta evoluce by měla vlastně, ta dělá vlastně jinou věc a to je ta maximalizace té fitness. Jo. To znamená, vlastně ta otázka se potom, ta evoluční otázka se jako převrací směrem k té otázce, jak se maximalizuje fitness jinak než přes ten počet jako potomků. Jo. A ta odpověď je teda, no, samozřejmě přes to přežití a tak, protože se nakonec počítá, že jo, ne s tím počtem
Já občas říkám, že když chceme mluvit o té fitness, tak je lepší mluvit nikoli o počtu jako dětí, ale počtu vnuků, jo? Protože to je už jako když už se uzavřel ten životní cyklus. Takže ten, jo, prostě děti můžu mít, ten losos jich má 40 tisíc, ale prostě nakonec přežijou stejně dva. Pokud je ta populace stabilní. Jo, to znamená, že vlastně začnu do toho jako počítat ty věci ohledně jako přežití a tak. A v tomhle je ta evoluce. Jo? Jenom jako, že vlastně uvažuju o té fitness, ale nikoli nutně o těch jako sukcesivních evolučních krocích. Jo. To umíme taky, jak jsem říkal, ale jako já jsem měl tendenci jako zdůraznit tu tezi, že vlastně velmi často na té konkrétní evoluční posloupnosti nemusí záležet, protože to spěje prostě k nějakému rovnovážnému stavu, jako jsem říkal u těch netopírů. Jo, a ta evoluce tam může vést úplně z různých směrů a stejně to prostě netopíři, když už lítají, tak musí mít málo mláďat, zároveň musí žít dlouho a zároveň musí jako mít malou predaci. To prostě jako není vyhnutí, ať už ty kroky jednotlivé šly různě. To znamená, máte pravdu, není to mimochodem poprvé, taky jeden můj kolega jednou přednášel u nás CTS a, jako o evoluci a pak se ptali lidi, kde je ta evoluce. No, ta je právě v těch jevech, které vysvětlujeme tou evolucí, ale byla tam implicitně. A tady jsme na matizu, takže rovnice nebojíme. Jednak se zeptám na ty dvě chybějící rovnice toho základního modelu. Za druhý, popravdě řečeno, tohle jsou dost, to je hodně triviální matematika, co jste tady prezentoval. Tohle je něco jako velmi analogicky, jako když vezmu rovnice termodynamiky. Jenomže pod rovnicemi termodynamiky se pro i klasický systém schovává poměrně složitá statistika. Vidíte tam nějakou jakoby pořádnější, abych to tak řekl, dynamickou teorii, která by opravdu šla po těch mechanismech? No, tohle je zajímavý pozorování. Já jsem vám ukazoval ty rovnice, které jsou, dejme tomu, jako fenomenologické. Ty prostě jenom dávají nějaké jevy dohromady. Jo? To jsou jenom kvantitativní ty. Ale třeba, když se podíváte na ten... Já jsem to celé zabalil do tohohle. Když se podíváte na to odvození v tomhle článku, jak z těch fraktálních systémů transportních se odvodí ty tři čtvrtiny, tak to není jednoduchá matematika. Dokonce je tak složitá, že pořád se lidi neshodnou, jestli je to dobře nebo ne. Je to prostě takhle. Ale tam je aspoň složitá matematika. Občas je trošku složitější matematika, která vede jako od těchto předpokladů k těm nějakým dalším rychlostem, jo. Ale není moc složitá, upřímně řečeno, jo. Jako já myslím právě, že nám tam vlastně pořád jako zásadní věci chybí. To znamená, jako pokud by byla pravda tohle, tak ta matematika je už v tomhle a vlastně pak už se to jenom odvozuje velmi jednoduše. Jo. Ale pokud ty tři čtvrtiny vznikají jako nějak jinak, jo, což jako bych řekl, že hodně to vypadá, tak jako bychom potřebovali nějakou matematiku, nějaký formalismus, který jako vede pod to a zatím ho nemáme. Dokonce trošku máme, protože ten Ian Hatton se tím začal trošku zabývat a přemýšlel o právě těch zákonitostech růstu a měl takovou tezi, že ve skutečnosti zatím je, že to nejsou tři čtvrtiny, ale že to je 2/E, jo. A že to souvisí jako s tím takovým tím jakoby diskrétním růstem, kdy se jako jedno rozdělí na dvě a tak vlastně, jo, prostě s normální geometrickou řadou a teda s tím jako kontinuálním růstem, kde je důležité to E. Ale je to mávání rukama, není to jako prostě, není to správně, jo, prostě je to taková intuice, ale dobrá matematika tam není. To znamená, já jsem ukazoval opravdu jenom vlastně fenomenologické vztahy a chtěl jsem ukázat, že jim vlastně nerozumíme. Jinak, co se týče těch dalších rovnic, oni jsou formálně stejné, kromě té logistické rovnice existuje rovnice metapopulační dynamiky, což je rovnice toho, jak jako vznikají a zanikají různé populace, ale ona je formálně stejná, jo, to je jenom prostě jako to. A potom existuje rovnice, kterou třeba já potřebuju hodně, a to je vztah velikosti plochy a počtu druhů.
Ale to je zase Pavlo. Takže ve skutečnosti máme jako dvě rovnice a jenom do nich dáváme různé věci. A jako opravdu máme prostě logistickou rovnici a Pavlo a s tím si teda ve většině ekologie jako vystačíme. Samozřejmě pak jsou složitější modely jako dravec, kořist a různé kompetiční, to je něco jiného. Ale jakoby na takové té první úrovni to si vystačíme vlastně s dvěma rovnicemi, které mají dvě různé realizace. Já jsem si tam napsal hnedka, když padlo poprvé ty tři čtvrtiny, tak jestli právě to není jenom tím, že se zkrátka hledá jenom Pavlo a prostě jiný závislosti neumíme, tak prostě tam to a vyjde tři čtvrtiny. Ale potom, jako co vycházelo dál, tak to opravdu vypadalo, že to je hodně univerzální, že to vypadá jako, že tam je opravdu nějaká silná korelace. A to vysvětlení pomocí těch transportních systémů mě hnedka vnuklo myšlenku, jak to závisí na dimenzi. Jo, prostě to bych čekal, že prostě je nějaká dimenzionalita těch sítí. Ano, a teďka tohle, jde to zkoumat biologii ve smyslu, jsou nějaké populace, které se typicky daleko víc chovají plošně a které se daleko víc chovají objemně? Ano, u živočichů blbě, ale u rostlin to je a tam to opravdu dělali a jsou práce, které ukazují, že ty rostliny, když se jakoby, jo, že prostě tam je nějaká idea toho jednoduchého jako zvířete, který má jako úplně jednoduchý ty fraktální systémy, ale ty rostliny mají nějak jako jiný a že když se jako, když se nějaký ty předpoklady jako změněj, tak to vede k jinému škálování a plus minus to tam vycházelo. Takže jako třeba u těch rostlin, ty lidi, co se tím zabývají, tvrdí, že vlastně opravdu přímo ta struktura ty rostliny a to škálování spolu souvisí a dá se to jako takhle počítat. Jo? Ale mimochodem u těch živočichů je to jako je to hodně vachrlatý, jo, protože jsou, já nevím, oni říkají, že třeba vzdušnice mají taky takovou fraktální povahu, ale když se jako člověk podívá na to, to není moc dobrý fraktální systém, jo. Ani u těch živočichů to vlastně jako úplně nesedí. Já bych spíš hledal asi u té komunity jako celý, že prostě jsou komunity, které jsou víc opravdu dvoudimenzální, povrchový a komunity, které jdou jako do objemu. Jo, tak tam... No jo, jenže jako povrchový komunity, ty to už máš jako spíš u jednomuněčných organismů. Spíš já myslím, že my jsme, jo, my prostě žijeme na povrchu. Jo, kdežto, no ne, ale... tomu je něco ptáci, třeba je rozdíl mezi savcema a ptákama, nebo něco takové. No, jenže já vím, ale tohle škválování, to se týká opravdu jako vnitřku těla. To, o čem mluví ty lidi s tím metabolickým... No, ale tam byly ty příklady s tím, že to vlastně funguje i pro ty ekonomiku, jako ano. V nějakém smyslu. Ano, ale to opravdu je, nikdo neví, jak to je. A jakoby, prostě je to furt takový, jo, že máme prostě ty zákonitosti. Mimochodem to, jak jsi říkal, že bys hledal, jestli to opravdu není něco složitější než Pavlo, to lidi taky dělali, ale mám pocit, že ne s moc velkým úspěchem, jo, jakoby, ale liší se to trošku náturou. Já třeba jsem těch vztahů škálovacích už viděl jako v literatuře hodně a mám z toho spíš dojem, že ty tři čtvrtiny jsou fakt podezřelé, jako že to podezřelé častý. Jo? Ale pořád jsou lidi, kteří s tím nesouhlasí a říkají třeba, že to ve skutečnosti nejsou tři čtvrtiny a že to je vždycky něco mezi dvěma třetinama a jednou a tím to nějak na ty tři čtvrtiny vyjde a že tam vlastně není nic kanonického. No nevím, na mě to působí teda až jako podezřelé, že to jako bude Pavlo. Jo? Že to, ale jinak s tou dimenzionalitou... Jak říkám, u těch rostlin si s tím hráli, no ale u těch komunit, tam stejně nevíme, jak to je, tam prostě nic, tam jenom popsali ty vztahy, tam nikdo jakoby, jo, když mluvím o těch společnostech, tak oni tak napíšou, že to může taky souviset s nějakýma rozvodnýma těma, a to je všechno, jako nic nepočítají, jo. Tak jo, já myslím, že čas pokročil, tak posledně. A možná trošku provokativní. Jaký je současný status darwinovsko-dawkinsovský evoluční teorie? Je to povinná úlitba, která prostě je někde na pozadí? Opravdě řečeno, já když se s tím občas potkávám, tak ten způsob té argumentace, že mi přijde jako trošku teleologický a malinko náboženský někdy používaný. Já teď úplně nevím, no, nebo ještě pověste to. Já tomu rozumím jako nějakému jako principu, organizačnímu principu biologie od 19. století, který říká nějakou obecnou kvalitativní
jako metodu, jak zkoumat vývoj organismu jako takový. Narážím trošičku na Erdőflegra, na zamrzlou evoluci, na nějakou snahu zkoumat, jak, do jaký míry ten původní jako darwinovský, donkitovský model prostě opravdu funguje. Jo, tady... to v souvislosti právě s touhle fenomenologií, jestli to neukazuje něco, čím jsme si prošli třeba ve fyzice, protože a tohle, ten Darwin mi při vší úctě přijde jako prostě 19. století, něco, co jako OK, ale chtělo by to nějaký posun paradigmatu, posun někam dál. Jako, jo, ono trošku k posunu paradigmatu došlo třeba v rámci takzvaného evo-devo, kdy se lidi začali zabývat opravdu jako vývojovými mechanismy evolučních změn. Jo. Nicméně, jako názory se v tom trošičku liší, ale převažující názor, já v tomhle mám celkem mainstreamový, to i proto, že jako přímo evoluční biologii nedělám, kromě těch věcí, jako kde ta evoluce je okrajový, tak mně vlastně přišlo zajímavé, že říkáte darwinovsko-dawkinsovský. To mně připadá jako hrozně, jako možná, jako, že je to symptomatické, ale vlastně zvláštní, protože celkově ten statut je takový. Darwin měl v podstatě ve všem úplnou pravdu. Úplně, jako když čtete toho Darwina, on ne proto, že všechno věděl, ale když něco nevěděl, tak on to prostě právě popsal fenomenologicky, logicky a popsal to v podstatě dobře, včetně genetiky. Jo? Ne, tam, kde prostě nemohl jít do hloubky, tak nešel. To je to opravdu jako strhující číst Darwina dnešníma očima, protože prostě měl v podstatě jako pravdu. Ta evoluční teorie se samozřejmě za těch 160 let jako posunula, to znamená inkorporovala do sebe nejrůznější věci, včetně toho Dawkinse, ale Dawkins, jako to není žádný, jako, rozumíte, to není žádné teď jako velké paradigma, to je prostě ano, i geny nebo nějaké jako elementy, které mají prostě specifický způsob dědičnosti, můžou podléhat selekci a ta selekce může být jiná než selekce na úrovni celého organismu. To je jako úplně v pohodě, prostě tenhle Dawkinsovský pohled byl zainkorporován do té evoluční teorie celkem bezproblémově, ale není to žádný jako mainstream, v podstatě jako o Dawkinsovi nikdo nemluví. Dawkins je prostě slavný popularizátor, ostatně sedí na židli pro popularizátory a jako není to, jo, to je prostě úplně standardní součást té velké evoluční teorie, která do sebe zainkorporovala i to evo-devo, i ty různé věci. Co se týče teorie zamrzlé evoluce, prostě to je něco, co si myslí kolega Flegr, jinak potom neštěkne pes ve světě, o tom neví nikdo, je to prostě taková jako bizarnost. Navíc já si teda myslím, že upozornil na docela zajímavé fenomény, ale prostě neprosadilo se to a ty fenomény, jakoby rozhodně to není něco, co by jako měnilo, jo, prostě jak měl ten titul, je to jinak, pane Darwin, že jo, tak to bylo opravdu z reklamních důvodů, s Darwinem to nesouvisí nijak. Trošku by to jako víc sedělo, kdyby tam byl ten Dawkins, ale jsou to úplně jako drobné niance, jo, není to opravdu jako podstatné. Ta evoluční teorie je obrovský jako soubor, to je opravdu jako prostě kánon nějakých souvisejících modelů a teorií a ty jsou velmi dobře, ty jako velmi dobře sedí. A jako ty základní principy postoval Darwin, ty detaily jako se porád jako vytváří, ale je to prostě no, jako jakoby v podstatě tam ani nejsou moc velké kontroverze, upřímně řečeno. To byla taková zrádná dodatečná otázka nakonec. Jo. To v podstatě by bylo jedno zadání, co jsem po Davidovi chtěl, aby nám tady udělal přednášku o evoluci, někdy možná v budoucnosti. Jo. Čili to vlastně není na 5 minut odpovědí. Jako, no jo, o evoluci, že? Já jsem napsal s Honzou Zdravým a kolegy tu učebnici evoluce a ono opravdu, to je opravdu jako velký obor a jako je to prostě, jako ta evoluční biologie je opravdu základ biologie, jo, to jako přednáška o evoluci by byla prostě něco jako přednáška o biologii, jo. Tak jo, čili děkuju ještě jednou.